Moravo má, si země vysněná, Moravo má, tak těžce zkoušená. Že dnes se velmi zaradujete, když vám budu teď představovat pana doktora Luďka Galušku, kterého v podstatě moc představovat nemusím, neboť on je v rádiu jako doma. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Pan doktor se vrátil ošlehán moravským větrem. Máte takové tvářičky. Ano, protože jsem byl vlastně celý týden od neděle, tedy od toho zasněženého počasí až vlastně do toho dnešního krásného počasí v terénu, v Archeoskanzenu v Modré u Velehradu a v okolí, kde se točí film. Tak, když jste řekl v Archeoskanzenu, tak jsem si říkala, jestli se tam třeba zase náhodou něco nenašli, abyste začali kutat, ale točí se film a o tom my budeme mluvit. Budeme taky mluvit o výstavě, která bude v Moravském zemském muzeu a také vám řekneme, co všechno se bude k 1150. výročí příchodu Cyrila a Metoděje, který si budeme připomínat samozřejmě v krásném létě, ale pochopitelně během celého roku, protože je to velké výročí a samozřejmě mnohé instituce se k tomuto výročí, abych tak řekla v uvozovkách, přiznávají. Tak, já si myslím, že nejzajímavější, pane doktore, pro naše posluchače bude povídání o tom filmu. Takže odbuďme teď velmi stručně chystanou výstavu v Moravském zemském muzeu. Vy jste v podstatě, jak vy to máte v tom vašem pracovním zařazení? Docent doktor Luděk Galuška, teď máte CSC a pak máte ještě vedoucí v archeologických výzkumů v vlasti Starého Města, vědecký pracovník. Tak nějak. Již 30 let skoro. Již 30 let a rád, že jo? Určitě. Vy s velkým nadšením vždycky o té historii. Čili ta výstava, která bude, řekněme, někdy v polovině nebo koncem března v Moravském zemském muzeu, bude obsahovat jaké artefakty, řekněme? No tak je samozřejmě věnovaná v prvé řadě životu, dílu a době svatých Cyrila a Metoděje, to je podstatná část té výstavy, tudíž samozřejmě budou tam ty reálie, tedy některé archeologické nálezy, které souvisí s tímto obdobím, s 9. stoletím. Samozřejmě Konstantin a Metoděj, to je písemnictví, to jsou základy písemnictví, to znamená, snažíme se tam dostat i některé vzácné originály listin, tedy nikoliv přímo jimi psaných, takové se bohužel nedochovaly. Jak se můžou z 9. století, ptám se jako laik na historii, dochovat písemné materiály? Špatně, ale samozřejmě máme jenom jeden takzvaný kyjevský zlomek, ve kterém je zachovaná část modlitby, no ale ten, jak jsem název říká, je tedy kdesi úplně jinde, je těžko dostupný také, ale je dost možné, že vznikl ještě na území Velké Moravy někdy ke sklonku 9. století, takže vlastně z tohoto pohledu je to jediná zachovaná písemná památka velkomoravského nebo moravského původu. Samozřejmě ty listiny, jaksi zejména třeba písemnosti typu různých dopisů, ty se zachovaly, třeba, které pojednávají o tom, co se dělo na Velké Moravě. Ty k dispozici jsou například takový velký spis De Conversio Baguarorum et Carantanorum, tedy že latinský pramen, kde si pasovský klérus kolem roku 870 prostě činí nároky na Metodějovu Moravu, že právě oni to byli, kteří christianizovali Moravu, oni mají nárok na tu Velkou Moravu. A už na to zase chtěli vzít, co? Takže tento pramen je třeba známý, je dostupný. Že? Ta samotná díla pojednávající nebo pocházející z pera Konstantina nebo Metoděje, ty jsou známí jenom v přepisech z 11., 12., ale i 13. století. Čili aby se šířili, museli se přepisovat, neboť pravda tenkrát nebyla jiná možnost. Buď tedy verbálně chodili, řekněme, ti poslové, kteří roznášeli víru po Velké Moravě, anebo se přepisovaly ty knihy, aby se dostávaly dál mezi lid, že je to tak? No, nebyla to jednoduchá záležitost. Takový jeden kodex bylo takové 300hlavové stádo ovcí.
Jak to myslíte? No myslím to tak, že když chtěli ten kodex napsat, tak samozřejmě se používalo pergamenu, což byla vyčiněná kůže zvířecí, takže když takový jeden kodex chtěli napsat, tak to dělalo kůže ze zhruba 300 oveček. No. To jednoho nenapadlo. A to taky trvá, než se ta kůže vyčiní, určitě, že jo? Jistě. Takže to nebylo jednoduché ani z hlediska takového toho, bychom řekli, logistického pořízení vlastně, třeba pro ty kněží a mnichy pořízení. Prostě chtěla jsem říct, že by se to bývalo mohlo podobat samizdatu, jak se ručně přepisovaly knihy, ale to v té době samozřejmě už byl papír, takže na to ovcí nebylo třeba. Co teda vlastně, když známe jenom zlomky té situace, která se v tom 9. století odehrávala. Víme o tom, čím se zabývali oba bratři, víme, kdo je povolal, víme, jak byla v té době slavná Velkomoravská říše, jak jí zdaleka nesahaly popaty ani ty vedlejší a tak dál. No, tak jsme na to samozřejmě pyšní, ale jako co z té doby můžeme najít? Jako říkáte zlomky, tak když někde kutáte jako archeologové, tak z té doby se může, nebo z té doby jste našli, co? Ptám se, otazník velký. Dívejte, já bych rád posluchačům samozřejmě ozřejmil asi takovou věc. My máme v podstatě 2 druhy pramenů v této době, k tomu 9. století. Ano. Sice archeologické prameny a písemné prameny. Jen málo kdy bych řekl, že se vzájemně doplňují. To znamená třeba z těch archeologických pramenů, když půjdeme k tomu křesťanství tedy, tak my samozřejmě víme, že za posledních 50-70 let jsme vykopali zhruba 25 a 20 pozůstatků církevních staveb, zděných a maltu stavěných. Víme, že kolem těchto hrobů byli pohřbíváni křesťané, leckdy, nebo spíše někdy se najdou relikvie v podobě křížků. Ano, se najdou hroby, kde leží pohřbení, třeba mají křížek na krku, nebo nějaké kaptorgy, tedy to jsou schránky pro svatosti a podobně. Ale je to docela vzácné, takže to jsou takové ty základní, bychom řekli, archeologické prameny, a pak tu máme písemné prameny. Ty písemné prameny za ten základ poznání života Konstantina a Metoděje samozřejmě lze považovat zejména 2. Jeden z nich je tedy život Konstantinův a druhý je život Metodějův. Jsou to 2 díla, která vznikla, to první zcela určitě ještě před úmrtím Metoděje, to znamená někdy před rokem 885. Oni byli nějak o 10 let od sebe, vidíte? Tak nějak. Ano, ale Konstantin zemřel, pravda, v tom Římě 14. února, takže 14. února tedy 868 a hned po jeho smrti zřejmě začal být psán tedy ten život Konstantinův na základě nějakých jeho spisků, které on sám si dělal z cest a tak dál. Takže ten vznikl ve staroslověnštině samozřejmě. A někdy po smrti Metodějově vzniklo další velevýznamné dílo, staroslovensky psané, a samozřejmě život Metodějův. To pravděpodobně už ne na Moravě, na to asi nebyl čas, ale jeho žáci, možná Kliment, možná Naum, později tady toto dílo sepsali. No a samozřejmě zejména ten život život Konstantinův v sobě obsahuje vlastně všechno to, co tady ta významná osobnost zažila od v podstatě svého narození až po tu smrt. A ten Metodějův život zase pokračuje dál, i když trošku i on shrnuje ty události, které zažil Metoděj s Konstantinem. To znamená, my díky tady tomuto dílu víme poměrně hodně o životě Konstantina a Metoděje. A musíme si přiznat, kdybychom tato díla neměli, no tak jsou naše povědomí jaksi o těchto 2 osobnostech našich hraných dějin téměř mizivá. Víte, ona ještě existuje jedna taková písemná zpráva, která je po mém soudu nedoceněna. A to je sice takzvaná římská legenda, někdy také zvaná jako něco jako o přenesení ostatků svatého Klimenta. Ono se totiž ví, že náš, tedy Konstantin, na Chersonesu objevil pozůstatky, kosterní pozůstatky mučedníka 4. římského papeže, ti po různých peripetích dovezl na Velkou Moravu a pak z Velké Moravy tyto ostatky pokračovaly spolu s nimi do Říma, kam dorazili někdy ke sklonku roku 867. Dochovala se
velká freska v dolní bazilice svatého Klimenta, tedy v Římě, kde je zachycený papež Hadrián, tehdejší papež Hadrián II., která za jednu ruku drží Metodie, za druhou Konstantina, velký průvod lidí kolem dokola a jsou v tom průvodu neseny ostatky, to znamená římský lid si takto ctil toho, že se ty ostatky svatého Klimenta vrátili zpět. No a samozřejmě to sebou neslo i jistou formu oslav. No a je důležité vědět, že v té době existoval poblíž Říma biskup, který se jmenoval Gauderich z Velletri. No malé biskupství, bychom řekli, ano. Ale on byl důležitý tím, tady tento Gauderich z Velletri, že spolu s Formosem, to byl jiný biskup, oni dva byli ti, kteří posvětili na menze kostela dnešního Santa Maria Maggiore, svaté Marie, posvětili ty překlady Konstantinovi toho písma. A tím vlastně legalizovali překlad písma do staroslověnštiny psáno hlaholicí. No, já vám děkuji za tuto obsáhlou přednášku, aspoň jsme se dostali trošku do reálí těch, o kterých si budeme vyprávět, protože my vás s panem doktorem Luďkem Galuškou chceme v tomto krásném počasí pozvat, abyste se šli třeba podívat na to, jak se natáčí film, protože se natáčí velký film. Já si teda na tyto dva bratry také vzpomínám, když jsem studovala na Filozofické fakultě a dělala jsem u pana profesora Lamprechta zkoušku ze staroslověnštiny, tak jsem upřímně řečeno je neměla moc ráda. Ale to je zase už jiná věc. Takže po písničce se vrátíme k filmu, který vlastně se k tomuto výročí 1150 let od příchodu Cyrila a Metoděje natáčí a jehož prosím hlavním odborným poradcem je můj dnešní host, pan doktor Luděk Galuška. S docentem doktorem Luďkem Galuškou z Moravského zemského muzea si povídáme o chystaném a již probíhajících přípravách na to úžasné výročí. Teď volala posluchačka, že když bylo 1100 let od příchodu Konstantina a Metoděje, takže byla na Velehradě a že jí bylo tenkrát 22 let, tak na to vzpomínala. Hezky jste se dožila dalšího výročí. Prima. My ovšem, pane doktore, kladu vám dotaz, který mě a vás samozřejmě napadl, že jsme nedokončili tu myšlénku, neboť zůstali jsme u staroslověnštiny a byli jsme v Římě. Pak se zamyslíme nad tím, kdo vlastně tenkrát v té době uměl staroslověnsky, aby to pochopili, co oni teda tam přinesli. Určitě to je ohromná věc, protože je to pravda, staroslovensky umělo pár lidí, které ten Konstantin to stačil vyučit vlastně, ale nikdy je na to nezapomenu, Echové a Esové a ano. Ale je potřebné vědět, uvědomit si, že vlastně už v době jejich působení v Římě a brzy po jejich odchodu ta prostě osobnost Konstantina tam měla obrovskou váhu. Jo? A my jsme vzpomněli před tom předchozím vstupu toho Gaudericha z Velletri. No. A on to byl totiž biskup, který pravděpodobně byl jejich asi přítel trošku, protože on si nechal přeložit z řečtiny do latiny ty původní Konstantinovi zápisky z těch cest. Když psal ještě v řečtině. Ano. A z kterých vznikl ten život Konstantinův, v té staroslověnštině, tak tento Gauderich si je nechal přeložit do latiny a on potom tady ty latinské vědomosti v uvozovkách z toho Konstantinova života vsunul do svého díla, které právě pojednávalo o tom přenesení ostatků toho světce, toho svatého Klimenta. Čímž samozřejmě něco je to jak o tom, že když dneska napíšeme knihu tady v češtině, může být sebe lepší, ale aby se chceme ji dostat někam dál, tak by měla být třeba v angličtině nebo alespoň v němčině. Tak trošku přeneseno. Jasně, ta latina sehrála roli prostě ohromného zprostředkovatele. Podat nějakou informaci, tak aby se dostala do širokého povědomí, řekněme v té době toho soustátí velkého, tak to musí být v jazyce, kterému všichni rozumějí. Jinak si to můžu psát já doma, někde při svíčce, nebo při čem oni vlastně psali?
Jo, měli určitě svíčky, měli vosk, měli ty knoty a tak dále, 100% při svíčkách. Aha, no čím se dostávám k tomu, že děláte toho odborného poradce filmu, který je už vlastně natočen téměř 4 díly, povězte, to bude jakoby dokument film s tím, že na něm participuje Česká televize, což je dobrá zpráva. Tak a vy děláte odborného poradce. Film už se dotáčí, takže my jsme řekli, že bychom teoreticky mohli říct, kde dneska by naši posluchači našli filmaře, a vy to víte, ti z nás budou mít radost, až tam přijdou naši posluchači se dívat. Nikoliv, já mám dojem, že i v místních novinách, tedy na Slovácku, v oblasti Modré u Velehradu a Velehradu, už to vědí všichni. Ještě to vědí všichni a naopak byli zváni komparzisté i prostřednictvím místního tisku, aby se zúčastnili. Ano, takže jako to není žádné tajemství. No ale na tu otázku, tak tam jsou 2 štáby filmové, oběma dá se říct velí známý režisér Petr Nikolajev, známý třeba z filmu Lidice, že? Ano. Takže pod jeho vedením se ten první štáb dneska přesunuje z oblasti Moravy do oblasti Slezska na Chotěbuz, kde zítra bude točen jeden den Svatopluk vnitře, tedy na tamním archeologickém skanzenu. A druhý štáb, ten ještě stále točí prostě bojové scény, které pak budou využity při obrazu dobývání starého města Rastislavova, nebo prostě bitvy u starého města Rastislavova, kde Svatopluk na hlavu porazil bavorské vojsko tehdy, tak tam dneska se samozřejmě různě trikově, ale za použití normálních bojovníků oblečených točí ty scény. Už vlastně asi 3 dny se to točí. Tady tato scéna, tady těch bojů různých. Takže dneska by lidi nebo návštěvníci Velehradu a okolí určitě viděli za Velehradem prostě pobíhat franské bojovníky při útoku. Podivně oblečených mužů. Řekněte, když se točí, pane doktore, takový film, dobře, když je to film jako příběh, tak si tam můžu lecos přimyslet. Má-li to být faktograficky správně a má-li to být film, dokument, tak tam skutečně i ty reálie, i věci, které se týkají, já nevím, oblečení, účesů, pochopitelně, obutí, lžíc a co já vím, všeho, musí být, jak se říká, přesné. Takže když vy říkáte, že o tom 9. století toho teda moc nevíme, tak jak tam, tady se dívám na fotky, stolec a tady košely máte a pan doktor nám tam taky hraje. Dobře, to je první otázka. Samozřejmě naší snahou je všech zúčastněných, aby ty reálie byly co nejvěrnější. Zase na druhou stranu musíme říci, že my tu materiální kulturu toho 9. století té Velké Moravy známe vesměs z výzkumu sídlišť, ale ještě více třeba z hrobových nálezů. A samozřejmě tam často docházelo k tomu, že se tam dávaly ty předměty, které ty pozůstalí chtěli. Zase na tom sídlišti zůstanou ty předměty, které třeba byly nepotřebné pro ty lidi, když se stěhovali dál. Jedině samozřejmě takové sídliště, které zaniklo požárem za nějakého útoku a už nebylo osídleno, tak to je pro nás archeologie ideální situace. Pro ty, co to zažili, asi ne. Takže my víme poměrně hodně z té materiální kultury, to bych zase lhal, ale ne úplně všechno. Kdybychom chtěli jenom vycházet při těch rekonstrukcích z toho, co víme z archeologie, možná by byl pro diváka ten pohled takový trošku chudý, protože nám se těžko zachovávají látky. Téměř vůbec. Kůže výjimečně. Stejně tak dřevěné předměty, to už musí být prostředí nějakých bažin, třeba zaniklá ramena řeky Moravy, někde u Mikulčic a tak dál. U nás ve Starém Městě při mých archeologických výzkumech málo. Jo, takže kdybychom šli jenom podle archeologie, bude ten film asi trošku z hlediska koukatelnosti chudší. Takže samozřejmě tady potom nastupuje už na plac, bychom řekli, taková ta režisérská nebo ta tvůrčí invence, která samozřejmě zase nesmí překročit určitý rámec vypovídacích možností té doby, že? Takže musí tady být kompromis. Psát scénář k takovému filmu, dokumentu 4dílému musí být veliká práce, protože tam nejen se musí samozřejmě soustředit ta dějová linka, tak aby to bylo zajímavé, ale samozřejmě musí se myslet i na tyto věci, souvztažnost, čili vy spolupracujete i na scénáři, aby tam bylo všechno faktograficky správně, pane
doktora? Tak scénář vznikal pod, dá se říct, vedením pana Oščatky, scénáristy brněnského divadla Husana Provázku. Já musím říct, že to, co teď vidím při tom samotném natáčení, kdy třeba zrovna minulý týden, nebo tento týden, pardon, v pondělí byly krásné scény, dialogy, kdy se Metoděj, tak to herec Roman Zach dohaduje se Svatoplukem, tak to herec Honza Janků z Ústí nad Labem, obě dvě výrazné herecké osobnosti, jak jsem poznal tedy, jak se hádají vlastně o podstatě toho, jak se má šířit křesťanství, kdo bude šířit christianizaci, jo? Kdy oba dva mají svoji pravdu. Jo? A je tam vidět, že si zatím stojí, prostě to jsou fantastické dialogy a řekl bych, že z hlediska scénáře se tady toto podařilo. Jo? Ty dialogy určitě dobře udělat a že to lidi zaujme nejenom ten děj, ale třeba i tady to vyjádření, protože kromě těchto zmíněných herců tam hrají i další, po mém soudu výborní herci, ať už je to v takové epizodní roli třeba Josef Abraham, tam hraje patriarchu Fotia, který vyslal Konstantina Metodě na Velkou Moravu, nebo Vladimír Javorský, který tam hraje pohanského žřece, který vítá Cyrila Metodě, kde si na hranicích Moravy jako první Moravan, by se dalo říci, nebo tam hraje, já nevím, Milan Bahul, známý herec, který hraje Rostislava, perfektní, krásná role a mnoho dalších. Ten film, byste mi půjčil jednu část vašich příprav a těch plánů. Tady se ovšem dívám na té stránce těch, kdo hrají, že se tam vlastně oba bratři objevují už ve velmi útlém dětském věku. Tady se píše Konstantin 8 let, Metoděj 11, 19, čili až do té doby, než dospějí, se musí proměňovat herci. Co se o těch útlých letech těchto dvou ví? No, zase se ví, je to zejména díky tomu, jak už vzpomínanému životu Konstantina, jo? Tedy té písemné literární památce, takže tam se ví se, že se narodili v rodině takového bychom dneska řekli okresního úředníka, vojenského velitele určité oblasti poblíž Soluně. V písemných pramenech se o něm hovoří jako o Drungáriovi pod stratégem. A tento Drungarios byl takový vojenský velitel. Takže to byl určitě Řek, takže jak někde se říká ty slovanští věrozvěstí a tak dále, tak oni určitě Slované po tatínkovi nebyli. Ale nelze vyloučit, že matka jejich mohla být Slovanka, protože tady to okolí Soluně bylo silně zalidněno slovanským etnikem. Někdy se mluví o Heleně jako jejich matce. No a myslím, neřeknu nic nového, že Konstantin byl jako pozdě narozený, že jako z 8 nejmladší, Metoděj naopak nejstarší, že se tedy jeden narodil 827, druhý tedy o těch 10 let dříve. A Metoděj vždycky byl, vyplývá to tedy z těch písemných zpráv, nebo té písemné zprávy, jakýmsi ochráncem takovým toho relativně slabého Konstantina, protože on jako takový trošku neduživý ten Konstantin. Musím říct, že i v tom filmu jako ta postava Konstantina je taková křehká, jo? Je to takový křehký herec, Ondra Novák, jako velice dobrý, velice fajn a nad ním stojí ten 2metrový Roman tedy Zach, tak je to docela zajímavé. Člověk, ano ale i ten Ondřej má svůj jako samozřejmě charisma. Takže on ho jakoby chrání. No víme samozřejmě, že tam jsou scény, které třeba Konstantinovi uletěl jeho oblíbený sokol a on byl z toho strašně smutný, Metoděj mu tak pak dal druhého, nebo je tam taková krásná scéna zachycená i v tom filmu, jak vlastně Konstantinovi takovém chlapci se zdá prostě o sen a v tom snu se mu zjevují různé bychom řekli ctnosti v podobě dívek mladých a on si vybírá Sofii, teda on si vybírá moudrost jo, a ta ho vlastně provází celý život, tak je tam i kus takové symboliky krásné. Jo. Samozřejmě Metoděj pak odchází jako jinoch studovat do Konstantinopole, hlavně práva. Mladému Konstantinovi je to docela, bych řekl, líto, ale později ho následuje, ztrácí ochránce, ano. Metoděj pak, to se možná málo ví, ale Metoděj pak prostě působil v takovém jednom z těch slovanských krajů, kde si na hranici Byzancie u řeky zvané Strymon,
velice nebezpečném kraji a působil tam jako voják, jako bojovník, jako velitel. Zatímco Konstantin postupně zase nachází na jeho místo. Poslední otázka v tomhle vstupu, pane doktore, čili ten první díl, nebo jeden z těch dílů, možná první, druhý, se zabývá dětstvím těch dvou a potom vlastně do 4. dílu, vy jste říkal, že ten film bude mít 4 díly, tam už je to do konce jejich života? No, je nebo to jakou asi vlastně část toho života postihuje ten dokumentární film o Cyrilu a Metodějovi? Já bych jenom upřesnil, že v té prvotní fázi teď vzniká takzvané 4dílné dokudrama a každé bude mít 52 minut. Takže pravděpodobně v červnu se máme těšit, možná v nedělu, možná nějaký... Ne, v červnu, v průběhu června, týden co týden půjdou tyto 4 díly. No jasně, začátek toho první díl, tedy počátek toho seriálu 4dílného. Ano. No a v druhé fázi vím, že plán produkce je takový, aby z těch vlastně 200 minut, když se to tak vezne, aby vznikl 100-minutový celovečerní film. Takže potom bude 100-minutový celovečerní film, kde už nebudou takové ty vstupy odborné nebo čtené komentáře. Takže tam už to bude... Tam už to bude film jako takový. Dobře, tak na to se budeme těšit. Teď je 10 hodin a 38 minut. Mým vzácným hostem a vaším samozřejmě také prostřednictvím rozhlasových vln je doktor Luděk Galuška, Moravské zemské muzeum, archeolog, historik duší i tělem. V Apetitu mluvíme o chystaném a vlastně už dokončeném téměř filmu o Cyrilu a Metodějovi, 4dílná část, to bude, nebo 4dílné pokračování, které bude s trochou historie, aby se v tom člověk maličko orientoval, ale já bych docela, pane doktore, chtěla vědět, jaké to je být odborným poradcem a víte, co třeba všechno jste jim musel změnit, co si scénáristé vymysleli a vy jste tam potom přišel a řekl jste strana 4, tady špatně, scénář strana 258, všecko špatně. Já bych jenom upřesnil, že samozřejmě nejsem jediný odborný poradce, to v žádném případě, figurovali tam od začátku další, kteří se podíleli třeba na tom hodnocení toho původního scénáře, jak já, když to byl profesor Píha nebo doktor Neupauer a tak dále. V tom dalším období pak zejména doktor Vladimír Vavřínek, významný byzantolog pražský, znalec Cyrila a Metoděje, potom já na některé ty reálie samozřejmě. Takže z tohoto pohledu bylo nás určitě víc. Valerian Bugel, člověk, který byl u toho natáčení a který dohlížel přímo tak, jak já na tom place. A vy tam jste ale na tom place, ano, vy dva. Ano, aby se správně třeba žehnalo na tu dobu, aby tam nebyly 4 prsty, ale 2 prsty a podobně. Takže tady tento kolega Bugel, tam byla velmi významná jeho role, takže to bych rád vzpomněl taky. No a k těm změnám, které museli na základě těch vašich připomínek filmaři udělat? Víte, někde se to samozřejmě podaří. Někde se to podaří, že třeba, já nevím, hlavice mečů, například používaných v 9. století, byly trochu jiné, než oni si přivezli, tak pro tu kameru jsme je museli upravit. Třeba i být jen třeba izolepami černými, který už jako v té kameře ten tvar ten detail není na tom tak pozadí, na tom pozadí změní například. Nebo nádoby, hrnce. Mám takovou krásnou příhodu, když jsem přijel do Doksan, tam se zrovna chystala slovanská vesnice, rekvizitáři tam před tím samotným natáčením chystali prostě na stůl nádobí, z kterých si Cyril s Metodějem, Konstantin a Metoděj budou prostě štrngat s tím žrecem pohanským. A on tam stál gotický pohár mezi něma, nebo několik gotických pohárů. Tak jistě samozřejmě hned jsem to jaksi zlikvidoval. Archeologa se pohne a řekne chlapci ne. No a z čeho oni teda pili jako vlastně? Hned se musel samozřejmě vyzbírat všude naokolo dřevěné misky, protože na slovanské vesnici, když už nebyly ty keramické hrnky, které my známe jejich tvar, a ten moment nebyly k dispozici, protože se na ně trošičku zapomnělo z hlediska produkce, no tak se museli popírat z dřevěných misek, i když nakonec proč ne, že dřevěné misky. A kde vy jste tak jako fofrem vzali dřevěné misky? Tam byl prostě, to zase těch rekvizitárně jsou takovéto věci. Víte, ale zrovna chyběly slovanské nádoby typické pro 9. století. No samozřejmě jistý člověk odpovědný řekl, ale víte, jedno to tam na tom obrazu nebude vidět. No, tak já jsem mu tehdy odpověděl, já jsem říkal, víš kolego, když budete točit film třeba, já nevím, Waterloo a Napoleon bude řídit, já nevím, jízdu proti Angličanům mobilním telefonem, tak mě nebude vadit, že si Cyril s Metodějem štrngají gotickým pohárem z 15. století. Tomu rozumím, to je jasný. Vy jste říkal, že
vaše milované hradisko, na kterém jste se podílela, do kterého se samozřejmě lidé chodili dívat na to, co bylo, takže díky tomu filmu teda trošku maličko tam udělali, abych tak řekla, nepořádek, když to řeknu slušně. No ano, no tak celý vlastně ty scény moravské, bychom řekli, já nevím, příchod Konstantina Metoděje na Velkou Moravu, první vyučovací hodiny a tak dál. To se všechno točí nebo v rámci Archeoskanzenu v Modré v Velehradu, ano, to je takové moje dítko trošku, vaše ještě dítě, samozřejmě, ano. ještě s dalšími lidmi bez pana starosty by to nešlo a tak dál postavit, ale samozřejmě dnes to tam vypadá doslova jak po boji, protože tam opravdu jezdili koně, tam ty štáby se prostě vyřádili. Jistě, no, teď si představte, že tál ten sníh, vody tam teklo, ty kamery se museli... A to se jim líbilo asi, co? No, to se jim líbilo, ta realita tam byla, jako, no to mělo realitu, akorát teďka už sčítáme prostě ty škody a budou muset být nápravy, aby jsme do toho cyrilometodějského abyste to dali zase dohromady. Takže ta Modra tam skutečně sehrála roli jako vlastně nejvýznamnější, bychom dneska řekli, exteriér velkomoravský, no, který je dostupný na našem území. Jo, tam jsou 2 paláce, že kostely 2, tak dál, přes 20 objektů, takže pro filmaře je ideální záležitost, takže ta Modrá sehrála roli vlastně velkomoravského Veligradu. A když se je tam postihnuta i ta situace, když se tedy dostávali do Říma k papeži, a tak to se točilo kde? Ano, třeba například. Tak byla jistá dohoda, už jste vzpomněla, že Česká televize tu zahrává určitou roli, takže i barandovské ateliéry, i ateliéry České televize posloužily. Posluchači možná si uvědomí Borgia, známý seriál, který teď jde v televizi, tak i v těch exteriérech těch Borgiů se točily, já nevím, scény, které se odehrávají v Konstantinopoli, nebo v Římě, nebo já nevím, v Soluni, jo, a tak dál. Pak ještě se točilo v Doksanech, což je klášter nad severně od Prahy, zejména v kryptě, která působí takovým, bychom řekli, dojmem nějaké takové té franské haly, takže tam se točily zase ty scény, kde se franští kněží a biskupové domlouvají, jak toho Metoděje a z nich likvidují, a kde sedí Ludvík II. Němec na trůnu a soudí Rostislava, protože to se odehrálo. To já se na to těším, prosím vás, vy jste ale říkal taky, a to já musím říct našim posluchačům, vy jste říkal, že tam v tom filmu, který je zejména obsazen muži, neboť v té době to byl mužský svět, že jsou tam taky dívky, v té době samozřejmě jako, abych tak řekla, společnice, když to řeknu hezky, a možná, že i v tom snu, když se zjevovali, tak byly povolány manekínky, jste říkal, z Prahy? No tak ano, no tak jednak tam vystupuje Rostislavova manželka velmi seriózně, že která vítá Konstantina Metoděje tím chlebem a solí, no a pak je samozřejmě známo, že Svatopluk měl rád takovéto něžné pohlaví, víme, že Metoděj arcibiskup ho za to vždycky káral, za to mnohoženství a tak dál, takže prozradím, že jaksi ano, ve čtvrtek večer se točila, a už v noci opravdu se točila taková lehulinká soft scéna, kdy jaksi Svatopluk je přistižen Metodějem s takovým jak nedal na jeho radu. Ano, jak nedal na jeho rady a 3 pěkné děvčata. No, ale teď je prosím pěkně samozřejmě zase s těmi reáliemi. V současné době samozřejmě téměř všechny ženy si holí podpaždí. No, a tak jste říkal, že jste to museli vyřešit teda. No tak ano, jistě, maskéři měli práci, no. Takže museli jako to podpaží přilepit. Ano, jistě. Přilepit. I vám přilepili vous. My si povídáme o filmu, který bude věnován Cyrilu a Metodějovi. Přesně se ten 4dílný dokument bude jmenovat Cyril a Metoděj apoštolové Slovanu, a pokud se chcete podívat už na obrázky, tak si najděte na internetu, strejda Google vám pomůže, Cyril a Metoděj, a tam najdete samostatný link apoštolové Slovanu a tam dostanete přesnou informaci i o tom, že se na natočení filmu podílí Česká televize, také produkce Three Brothers a Barandov Studio a spousta dalších. Uvidíte skutečně charismatické tváře herců, ale i těch statistů, kteří přicházejí a nechávají se takzvaně najmout
aby hráli, a to pan doktor říká, že jsou to velice zajímaví lidé, kteří se neholí kvůli tomu a tak dál a tak dál. No, ale abychom nezůstali jenom tady u toho filmu. Vy jste mi říkal, pane doktore, že se bude samozřejmě v rámci tohoto výročí velmi významného cyrilometodějského konat také vědecká konference. No. Takže něco stručně o ní, protože jdeme do finále, čas se nachýlil. Tak v polovině května pořádáme, zejména tedy Akademie věd České republiky, samozřejmě s dalšími institucemi, ať už jsou to vysokoškolské nebo třeba i naše muzeum, tak se pořádá velká vědecká konference na Velehradě přímo v tom historickém sále tamním, v klášterním, kde se konaly ty unionistické sjezdy. Ta konference se uskuteční druhý, respektive třetí květnový týden. Je tam sezvána celá řada nejvýznamnějších archeologů, historiků, lingvistů a dalších odborníků. Od nás samozřejmě. Řekl bych doslova od Španěl až po Moskvu a nahoře od Norska až někam po Kalabrii nebo tam někde dole po Sicílii. Takže tyto lidé budou přednášet ta témata, jak už jsem naznačil, mnoha vědních disciplín, nikoliv jenom archeologie. A bude to vlastně od pondělí až do pátku. Se to bude konat na Velehradě s jedným výjížděcím dnem do oblasti Mikulčic. Vůbec chceme každý ten den zakončit vždycky nějakou takovou příjemností, třeba se podívat do Starého Města, do Uherského Hradiště na tamní památky. Pak se třeba i zastavit trošku u Cymbálku, aby poznali i tu kulturu. Ano, stejně tak v Mikulčicích bude něco takového. Stejně tak v tom Archeoskanzenu v Modrém se chystá takový malý koštík vínka třeba, až to opravíme. Ano, takže nejenom vědou budou ti vědci živí, samozřejmě kvůli tomu hlavně, to je samozřejmé, protože řekl bych, že tak bohatá vědecká konference, to se málo kdy pořádá, určitě, to je i logisticky, bych řekl, dost zásadní věc a zejde z toho sborník, nebo respektive spíš knihy velké, takže bude z toho i jakýsi výstup pro normální lidi. Tím nechci říct, že by tam nemohli přijít se zaposlouchat do těch přednášek. Můžou i jako běžní ale spíš opravdu ty, co to opravdu chcou slyšet, protože to bude opravdu taková věda, takže 40 top vědců, potom další 40-50 ještě pozvaných vědců samozřejmě a kdo má o to velký zájem, může se přijít podívat také na Velehrad. Teď je samozřejmě vaší asi nejdůležitější starostí film je hotov, jak se říká. Film je hotov, tak teď jen ho natočit, tak teď asi se budete věnovat přípravě výstavy, která bude v Moravském zemském muzeu někdy koncem března. My se určitě k té výstavě ještě spolu potkáme, dáme našim posluchačům podrobnější informace. Pro tuhle chvíli vám děkuju. Jak jste se cítil jako filmový herec? Jak vám bylo před kamerou? No tak já jsem celkem na ty kamery do jisté míry zvyknutý. No dobře, to jste tak jako v civilu, že jo? Velmože zeměžízně, historickou postavu, takového pobočníka Svatoplaka. Moc jsem toho nenamluvil tak dobře. Tak dobrý. Tak jo, pan docent doktor Luděk Galuška, Moravské zemské muzeum, historika, skvostný vypravěč vám dal informace a pokud se chcete podívat i na ukázku z toho filmu, tak si skutečně najděte na internetu Cyril a Metoděj Apoštolové Slovanu. Mějte se hezky, pane doktore. Moc vám děkuji za váš sobotní čas. Já taky děkuji za pozvání. Nashledanou.